Hele, a mimochodem my už můžeme ty 2x2. To jsem chtěl udělat tady. Pak musíme udělat někde ten park, jak jsem ho udělal minule, ale já už nevím, jak jsem to udělal minule. No, to je to malinký. Jsem z toho v betě postavil takovej parčík. A byl docela pěkný, ale se musím pochválit, že nebyl vůbec hnusný. A tady jsem zapomněl. Ano, OK. Kolik máme cihel? Víc než dost. Cihel víc než dost. Mimochodem ta expedice... Jo, dobrý. Jede, frčí. Cool. Fungujeme, hele. Fungujeme. Šicí stroje do zásoby. Konzervy. Jo, tak. Možná to bude chtít ještě jednu tu. Tohle to canned food, 75 lidíček. Jo, ještě jednu uděláme. Tak. Uděláme takto. Peníze nemáme. Zase. Oni jsou docela drahý ty budovy totiž. 15 tisíc, no. Anne Harlow, pirátka se domluvila na příměří, nebo spíš klidu zbraní. Něco málo obchodujeme. Abych mohl upgradeovat dělníky na řemeslníky. Kterou čtvrtí upgradeujeme? Která z těch čtvrtí bude ta vyvolená? Asi tahle. Tak, ale nový budovy. Odemkli jsme kožešiny. Loveckou tu. Na lov. No, my můžeme tady. Jenže problém je, že tady jako nebude tolik místa. Že jo, jak se to staví? OK, jo, to nám tady bude zabírat strašně moc místa. Jako tady bychom teoreticky mohli, nevím, co tady budu plánovat. Ale tady bude průmysl, tady tak nějak máme cihelny, tady budou další věci. A my to můžeme i zde, a tady ne, že? Ne, tady ale jo, a tady taky ne. Ale tady jo, dobrá. My bychom tady mohli, tím pádem ale bude potřebovat další lodi, které tady budou přepravovat zboží. To dneska ale rozjíždět asi nebudeme, to je pak ještě náročný, tady musíme dělat tu bavlnu, ale bavlna je v novém světě, takže to musíme rozjet kolonie v novém světě, abychom mohli tohle. Co ale můžeme je postavit nemocnici, která bude ale strašně drahá, co? 10 tisíc, auč. 10 tisíc, auč. Kolik má náklady? 100. Kam to prdneme? Mohli bychom to dát sem. Ne. Sem? Ne. Sem. Budeme potřebovat dvě nemocnice, minimálně. Tak přemýšlím, protože tady ještě se můžeme rozšířit, jo? A tady už to začíná slábnout, takže přemýšlím první nemocnici třeba semhle. První nemocnici semhle a pak druhou třeba semhle a třetí třeba takhle semhle. Uvidíme. Tak dáme první sem. A vleze se to tam? Ne, se určitě nevleze. Cool. Hezké. Je moc pěkné. Ty budovy, to je fakt krása tady.
To je fakt nádhera. Tak, klasická kontrola surovin. Pravidelný, je potřeba pravidelně tady dělat. Hele, vlnu trošku získáváme z kolonií, teda dovážíme nějakou. Jak jsme na tom teda s produkcí, plus jedna dobrý cihly, ale tak, ne, jíl, no ale protože vyrábíme a utrácíme klobásky trošku. Stagnou. To bych chtěl jatka tady, ale my nedovážíme náhodou klobásky. My dovážíme klobásky, ale se. Ne, jo, dovážíme, jo, naložit. Naložit, vyložit, ok. Jsme jen, dovážíme klobásky. Kolik je v Mayence klobásků? Já bych docela rád, nebo docela bych si dokázal představit udělaný trošku jinak ten UI, tady ten user interface toho obchodování, protože já nevidím, kolik třeba v téhle z té kolonii. What? Přístav? Kolik surovin máme v té dané kolonii teďka? Tady? What? What? Kde? OK, asi všechno. Jo, kolik zrovna tady máme těch klobás? Dost, takže si můžeme dovolit asi v klídku. Přemýšlím, jestli nepřestaneme farmařit čuníky. Počkej, kde máme čuníky? Tady máme čuníky. Máme jenom dvě farmy tady. OK. Dobrá, ale tam nemáme tolik zase nedostatek, ale lepší podchytit. Já to dělám vždycky takhle po troškách, protože nechci někde vyloženě udělat nějaký moc velký skokově nedostatek nebo něco. A tady mi to, tady jsem zahálil, tady jsem to mohl to obsadit, no. A tohle jsme ještě nerozjeli, ale nemám tak nějak potřebu teďka něco dalšího tady rozjíždět. Asi by to chtělo loděnice. Abychom mohli produkovat více lodí. Paráda, happiness, riot. Nebudeme to, nebudeme nic měnit, nepotřebujeme. A postavíme lodi. Tady uděláme dlážděnou cestu. Kostky, že to vypadá líp. U toho. Tak, my zde ale nevyrábíme ty plachty, že jo. Škoda, že nejde, že když tady budu vyrábět plachty, tak se mi to tady bude celý to, celá ta produkce, z toho se budou dělat plachty. Škoda, že nejde jakoby nastavit maximální produkce, jo, že třeba řeknu, mám nějakou výrobní. Tady mám žádnou, tady, jo, oblečení. Řeknu, hele, vyrábějte pouze, aby bylo na skladě, já nevím, 50 kousků. A tady můžu ovlivnit akorát produktivitu a ne množství. Jo, že já nechci, aby úplně 50 dělníků. Tady bude za chvilku potřeba sklad, protože tady to nedávají, to dáme jinam. Tady to nedají. Já to dávám sem, protože achievement winter is coming, what the hell. Jsem odemkl na Uplay asi, nebo či co. Achievements, co? Ok, achievements. Winter is coming. A, měj 10 tun chleba, ryb, piva, šnapsu a konzervovaného jídla na skladě. Ha, zajímavý achievement. Teď máme vlny dost. Vlny máme dost, což nám začne docházet lehce.
Takže uděláme další ovčí. Oh shit. Ne, zůstaň tam. Uděláme. The festival has ended. Oh, to bylo nějaký rychlý. To byl tady vlastně. No jo, já vím, je to hnusný to město. Jo, to by šlo. Potřebujeme ještě dělníky, protože jakmile začneme vyrábět loď, tak nám to klesne. Tak, dáme takhle. Jim se naplní ty potřeby a dobrý. Tady pak budeme muset rozjet chleba a další takovéhle věci. Nezbytně nutné. Vždy doufám, že až příště přijdu, budete mít připravený kulturní zážitek. Hele, zítra budeš mít kulturní zážitek v tvém stylu. Zítra myslím, že bude hra, která se ti bude líbit. Minimálně je to od studia, které se ti líbí. Tady máme dva sklady. To je v pohodě asi. Jsme v plusu tisícovku necelou. Přemýšlím, jestli upgradeovat ty lidi. Co je expedice? I to trvá teda pěkně. Nebo... What? With your current equipment, your expedition is in a way for this, taking this action will be a gamble. Dobře, my nemáme ten to lovecký vybavení, takže tohle to bude docela asi jako... Tím dostaneme zásah morálky. Ok. Dobrá. Mně to na mě nevyskočilo, nebo to zase vyskočilo, buď to, když jsem nedával pozor, nebo co já vím. Tady to doděláme už, to mě taky tady... lehce vadí, tak. Kolik potřebujeme těch artisanů? Ještě hodně. A univerzitu, 15. A tady na ty lodi potřebujeme, a tu už máme. O, oh, pozor, my už ji máme. Jsem na to pézo. Tohle už je prosím pěkně jiná lodička. Dvě paluby natřískaný dělama. Jep. Ale momentálně nemáme příliš mnoho lodí. Máme dvě, které eskortujou, máme jednu, která je na výpravě a máme tohle. Počkej, teď máme dvě ty, které jsou někde... Kde jsou? Hydra je tady, Barnacle... Čokoláda rum. Bych se mohl podívat, ale my na to nemáme penízky. Teď se na to nepodívám. Co dělá tady? Co za prvý? A za druhý? Jo, oni jsou tady v obě, oni byli v sobě. Aha, ok. Tak, zpátky. Čtyři lodi máme připravený. Kolik jsme minule potřebovali fregat, abychom dobili ty piráty? Jsme měli jednu tuhle, tu hlavní loď a pak docela dost fregat asi. Nepřijáníš to s těma nápovědama? Ne. Hele, zítra od 9 už o tom můžu mluvit. Od 9 od rána. Kolik je hodin? Ještě není 9 ráno. Tak. Lidi, jíldy do háje, cihly v pohodě, protože máme velkou produkci těch cihel. Jo, protože jsme zvedli tu produktivitu těch cihelen, tak proto nám klesá jíl, už jasně. Hele, ocel, teda železo nám trošku
jde dolů. Protože máme více... Uuu, steel. Pozor. Máme dvě tyhle ty fabriky na to. Pece. To bude chtít ještě jednu. Ještě jednu to bude chtít. A myslím, že co to bude chtít, tak je rozhodně tady vylepšit ty cesty. Mě zajímalo procentuálně, kolik to tak udělá ten upgrade cest. On to je docela opravdu jakoby rychlý. Nemáš ještě ten item na ty slévárny, co si dostal na konci minulé? Mám, ale já nechci to, teď to snižuje produkci. Ta knížka. A atraktivita mě asi netrápí, nebo trápí mě atraktivita. Asi trápí, no, ale... Já jsem nepochopil, proč tady, a tady jsou ty stejné věci. Jo, socha, Ellen. Newstand za 100 a socha za 175. Newstand za 75 a socha za 150. Proč? Popisek. Ornaments generates a small amount of attractiveness. Small amount. Generates a small amount of attractiveness. To je stejný popisek, stejný všechno, ale cena je jiná. Tak. Rozbouřené moře, inspektor. Královský inspektor, ok. Můžeme mu vyhrožovat jemu a jeho vojákům, můžeme mu tu inspekci vymluvit a můžeme mu dovolit inspekci, což nevím co je, a budeme mu vyhrožovat. Ah, sakra. Katastrofální souboj nastal. Dobrá, no. To je úplně ideální. Další? A jsme v novém světě. Jo, a ten týpek tady už je dávno úplně... když já si tyhle hry vždycky jedu svým malým, pomalým, kochacím tempem. Zoo expedice, výborně. Koho tam přiřadíme? King Cole. Tak, navigation. Hunting, Russian. Já nevím, kolik toho potřebuji, dáme takhle. Jo, vlastně čím víc, tím víc morálky, ok. Hunting, ale já nevím, co potřebujeme na hunting. Ty zbraně to nejsou, jako když dáme zbraně, tak kde jsou tady? Tak se to nezaškrtne. Wow! Moc dobrý stram. Moc dobrý stram. Koukám, že text to speech anglicky... Když je to v češtině neumí, ok. Palo Kolo, moc děkuju. Moc děkuju za 100. A ty král, jsem se lekl, ale... No, nevím, co tam dáme. Jedno, nic tam nedáme. Budeme sbírat zvířata. Výborně. Tak. Jo, a tady můžeme přepnout nový svět. Vžum. A jsme tady. Všichni tady mají... Ty vole, on tady má lodí úplně. What the fuck? Já tady dělám velkou vědu z toho, že jsme postavili první tu velkou loď. 1, 2, 3.
nepočítá je fregat, že jo, u... Jsem úplně zapomněl, co máš na donate. Já úplně taky. Já úplně taky, ale... Ale quest. Spíš to tady prozkoumáme asi s tou lodí. Nebo dojedeme sem. Počkej, schválně, dojedeme sem. Uvidíme. Musíme dojet sem. Oh! Oh! Jo, ona nám to vlastně dá, to bylo i v té betě. Jo, jo, 70 prken, 50 cihel, 50... Ohohohoho. No ale musíme počkat na tu fregatu. Musíme počkat na tu fregatu, aby tam dorazila. Tak, a mezerníkem můžeme se vydat do takhle. Jo, tady máme jeden region, tady máme druhý region a podle mě tady bude ještě další region, ale to bude asi v DLC. A tady bude další region a to bude taky asi v DLC. Si myslím teda upřímně. Jo, ale mezerník nás pošle zpátky tam, ok, tak to nevadí, tak přepneme takhle The Old World. To je moje? Je to není moje, ok, jsem si říkal, že to nepoznávám. Tak. To je flotila. To je, takových lodí tam měl. Ach jo. Já peníze, já potřebuji prachy, já nemám prachy vůbec žádný, to je katastrofa. Co budeme dělat, nemáme prachy. A hele, jo, to se sem vleze, tak to uděláme takhle. A pak to uděláme... Takhle. Co chceš? Jo, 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 že vlastně už máme expedici, ok. A uděláme... Takhle, dobrá. To by mohlo fungovat asi. Dřevo není. Brambory jsou, ty dovážíme, to je dobrý. Šnaps je, vlna je, hadry jsou. Il dochází, ale to za chvilku bude tak naplněný, že to nebude mít co. Klobásy jsou. OK, plachty jsou, obilí je, mouka je, chleba je, železo. Dobrý, to musíme začít tohle z toho. Děláme? Děláme. To železo klesá jak minus 2. Co? Ne, ne, ne. Požár. Ježišmarja, ty když tam dojedou. Počkej, kudy majedete? Já vám postavím, jo, oni si vybrali tu rychlejší cestu, já vám rychle ještě postavím cestu tady. Abyste mohli rychlejc. Tady v klidu popíjej dál, oslava, tady požár. V klídku. Dobrá. No my jsme postavili další teda ocelárnu a... Nějak to nemá efekt. Kýžený. Protože jsme stále v minus 2. To je docela blbé. Co je tohle? Zbraňová fabrika. Hele, myslím, že kolik máme zbraní? Že bych pozastavil fabriku na zbraně? Ne, ne. To ne. Tak, pojďte. Uděláme takhle, to je jedno. Stále hoří. Hele, schválně, počkej, uděláme jednu věc. To nejde. To nejde. Jde to zbourat? Nebudem to bourat. Nebylo to v nějakým anodílu, že to šlo upgradeovat? Myslím, že to šlo upgradeovat a tím se požár uhasil. Jo, ještě aby nám tady jezdili rychle, že? Když oni mají... To je strašně zbytečně dramatická hudba. Na to, co se děje. Další čtvrti... No, můžeme tady ještě udělat teda... Dobudovat takhle.
Tím zvedneme teda množství farmářů, které pak ale obratem upgradeujeme na dělníky. Výborně. Požár byl uhašen. Co kolonie? Dost. Mraky. Vlnu nemáme. To je mej. Co já z mej odvážím? Vlnu. Shit. Já myslím, že v mej můžeme přestat dělat ty hadry. Tady tomhle rozhodně. A můžeme přestat dělat o tohle. A já na to zapomenu. Já na to samozřejmě zapomenu. Ale to je jedno. Co se děje? Jo, moc toho. Moc věcí. Nestíhají vykládat. Dobrá, co potřebujete? Chleba. Takže mlýny. Mlýny. Budeme mlít mlýny. To můžeme udělat tady. Mouku. Krásně se to tam vleze. Zase nechci přehánět, protože pak zase budeme mít budovy a jo, jak tady, prostě zapauzovaný. Jak dlouho to trvá? Půl minuty? Okej. Dobrá. Možná jenom prostě budeme stavět lidi? Stavět, no. Absolutně nevím, jestli to je 3x3, ale asi jo. Tak, hospoda dosahuje, trh dosahuje, cca. Krása. To se tam vleze, ty bláho. To se tam všechno vleze do toho 3x3? To je dobrý. Jdou rozebrat ty škunery a postavit fregaty. Zajímavé. Oni se budou hodit asi. Já přinejmenším pošlu do toho nového regionu. Nejdou asi, nevím. Nebo tady není nic. Ale to oni se budou hodit. To oni se zase budou hodit. Tak, tohle mi asi trošku zacloumá s produkcí. Hlavně šnapsu asi. Uvidíme. Určitě já ho tam můžu vařit. Necháme to být asi. Už exportujeme brambory, tak to necháme takhle. Tam máme ty destilérky, tam jich máme hodně, takže tady stále piráti provokujou. Nevím teda toho zeleného, proč provokujou. Jak jsme na tom s výrobou masa na guláš? Papriky nejsou. What? Je to, že nejsou papriky? Proč má 50 hadrů?
On má ještě z minula... Prodáváme to? Jo, prodáváme, OK. Tak pojď sem. Jak jsme na tom tady? Sklad, kde jsi sklad? Tady. Tady máme papriky a žádný maso. OK, proto nám to stojí. Jo. No, konzervy máme, dobrý. Guláš nám dochází. Co nový svět, no. Mysteriózní artefakty. Objev několika podivných artefaktů na palubě vystrašil posádku. Zeptat se posádky, kdo to udělal. Tvá posádka se začíná sdružovat. OK. Výborně. Tak. Clipper dorazil. Hele, dej tam hadry. Výborně. A započni. Tohle vylož. A já pak tam ručně naházím ty... Škoda, že musí jet takhle až blízko. Já tam pak ručně naházím to maso. Šnaps, myslím, že spotřebováváme tady. Na nové svět se hnedka podíváme ještě v rychlosti. Je tady ještě nějaký nezabraný ostrov, leda tohle, to abychom to rychle zabrali, co? Co tady je všechno? Železo a uhlí a vápenec a víno. Budeme velký exportéři vína asi. Mimochodem tady máme loď. Teď nevím, jestli to funguje tak, že oni už to nemůžou zabrat, když už to máme zabraný, ale... Asi jo, že jo, asi to tak funguje. Když ten ostrov už někomu patří, tak už nemůže další. Ne, pojď sem, zpátky, pojď hezky. Hezky, pojď zpátky. Tak, a toho masa... Ah, shit. Si vem plný podpalubí. Jedem. Ale problém je, že vyloží jenom 10, takže my musíme ještě sledovat. Nový svět. Tady jsme dorazili. Já jsem do toho nového světa dojel docela pozdě. Takže to bude celkem problém, protože tady bude asi všechno zabraný. Tady je volný. Co tady můžeme pěstovat? Banány, bavlnu, to potřebujeme rozhodně, kaučuk, perly jsou zde a tabáku, to je hezké. A je tady 3 loviště, 10 ropných polí a 2 naleziště zlata. To možná chceme, tenhle ostrov. Uvidíme, co bude dál. Ne možná, ale určitě ho chceme, co? Chceme tady do té malé zátoky? To je blbý, ne? Tady velkou pláž. Pojďme ho zabrat, můžeme zabrat cokoliv jinýho pak, ale tohle určitě chceme. Tak, to je tady, ta posádka, jo, ten... Co je tohle? Jsi sem přifařil? A? Proč ta vlajková loď tady s náma pluje? Tady nemá co dělat. Co to máme? To je taky na použití. Je to sebedestrukční zařízení. Když to použiju, tak to udělá 2000 damage. Zničí to tu loď. Ale zřejmě to asi... já bum a zničí to všechno kolem. Takže to bych asi z naší vlajkové... lodi dal do pryč, spustí se, já furt běží, ok, nemusím to spouštět.
Hezky to uložíme do bezpečí někam. Do skladiště. Tak. Děkuji ti. Děkuji ti. Ajaj. Hele, dneska to asi stačí už. Já už mám. A už mám hlad jako vlk. A vy taky určitě máte něco lepšího na práci. Výborně, lidé oslavujeme vůdcovské schopnosti. Máme festival ohňostrojů. Kde? Kde se slaví ohňostroje? Tamhle, už to vidím. Jo. To vypadá super na ty větší třídě. Takže to můžeme... počkej, já musím mít asi do čela, že jo, jako správný vůdce. Protože oslavou mě samozřejmě, takže... Musíme jít... Děkuji, ano. Kam zahýbáme, hoši? Doleva, doprava? Doprava, ok. Ano, děkuji. Ano, daně zvedneme, teda snížíme. Ano. Vidím zemi. No, tady nemůžu. Pojďme se podívat na náš, z našeho ostrova. A jejich zátoka. Se můžu. Ale přístav to přežije. Takže. Tam vidíme nějaký další ostrov. Dobře, co se děje? Jo. Hele, ty jsi zaútočila na mě, ty blbko, tak já si. Nemáme tu vlajkovou loď. Attention! Pojď mi vzít tohle. Teď jsem tady se kochal výhledem, tak mě nechte kochat se výhledem chvilku, děkuji. Kde jsme byli? Tady jsme byli, že jo. Tak, na útesu. Ano, a tímto pro dnešek... Nepočkej, ježišmarjo. Výborně, minus 10 rečenc, happiness plus 5, happiness plus 5. To je krásný. Můžeme. Jo. Offer, aliance a plat peníze 16 tisíc. 16 tisíc je hezkých, ale jsme plus 3 tisíce. A navíc oni nemají rádi ty dva. A ne. Jo, exploit. Ne, nechci dolů. Já chci na kopec. Tady mě taky asi nepustí, co? Zrada, já se chci kochat městem. Shit! Tak nic. Tak jdeme zpátky na útes. Můžeme jít tady na tenhle útes? Ne, nemůžeme. Ta hra nám absolutně nedovolí žádnou zábavu. Příjmy plus 3000, tak to se ti líbí? Jop. 6000 hladových krků, mám 6000 lidí, jo. S pohledem tady na krásný oceán, nekonečný zástup tady obchodních lodí a válečných. A jo, je tam zase nějaký úkol či co. Přístav našeho souseda. A jsem se nějaká Disney princezna nebo co? Vypadněte, tady mám proslov na závěr streamu. Bambi, ti do... A jo, myslím, že naše krásné města vzkvětají, kolonie vzkvětají. Včetně toho, že jsme teďka dokázali osídlit, no ještě nedokázali, ale příštím streamem započneme. Osidlování nového světa. To byla expedice určitě, ne? A ještě uděláme expedici. Tady si může otevřít inventář lodě. Nemáme, použijeme kamufláž. Crafting nemáme. A na začátku to vůbec nevyříkal, že si máme vzít crafting sebou.
Hnus, dobrý. Takže jo. Příjmy solidní, teď to necháme chvilku běžet, 6200 lidí, wow. Necháme chvilku běžet ty příjmy takhle v tomhle. Protože máme hodně artisanů a dělníků teďka. A i na ostatních ostrovech máme dost lidí, takže to necháme chvilku běžet, aby nám zase naskákaly finance. A myslím, že nám to tady všechno v šlape funguje, jak má. No, stroje, jo, gulášek jede, tam výpadek, která tam byl, ale konzervy máme všechno. Ježišmarja, tohle to můžeme zastavit produkci, to je zbytečný úplně. Úplně zbytečně to jede. Plachty už můžeme taky zastavit zase produkci, protože to zbytečně spotřebovává všechno možný. Obilí můžeme zvednout dovoz, to je v pohodě, ale mouky máme Habakuk, takže no, zase my budeme rozvážet chleba na ostatní ostrovy, takže to ono, zase budeme potřebovat postavit nějaký pekárny, pak ještě dvě minimálně. A jsme bez železa. Jsme bez železa, takže jako poslední dneska věc uděláme ještě důl další železnej a možná budeme potřebovat už i na ostatních ostrovech to zavést, abychom těžili víc a víc železa. I když my máme spoustu věcí, těch travers máme spousta, děl máme spousta. Jo, ale ta ocel, no. Pivo, oj, pivo, nedostatek piva. Minus jedna produkce, potřebujeme pivovary. Nemáme pivovary, my máme jenom jeden pivovar. Oni si museli pohrát, to mi neříkejte, oni si museli pohrát s produkcema. V tom od té bety, protože kolik my jsme měli na míň obyvatel, kolik my jsme měli těch pivovarů minule, 6. Oni si s tím museli pohrát trošku, s něčima, s nějakýma věcma. Dobrá, jo, já myslím, že pro dnešek to stačilo. Já vám děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video, no spíš série videí. A my se uvidíme zase někdy příště. Tak čau.